Já vás srdečně zdravím, tady je Radžiníš a vítám vás u věšteckého speciálu, co mi chce vzkázat moje srdce. Mám tady připravené karty Sibyliny, boli antik, jak jsem se dozvěděl. A pomocí nich se podíváme do toho vzkazu. Pokud byste tenhle ten výklad chtěli osobní, tak stačí navštívit mé webové stránky, kde je k nalezení v e-shopu. No a teď už se pojďme ponořit do našeho srdce. Udělíte tak i vy v tuto chvíli. Já se ladím na všechny své odběratele a ty, kteří přes tento YouTube kanál přešli náhodou nebo přejdou náhodou. A uvidíme, jaký vzkaz nám to srdce dneska předá. Když jsi byl malý, tak v tvém životě vládnul nějaký muž. Muž, který byl tvrdohlavý. Muž, který věděl, za čím jde a který byl pro tebe středobodem světa. Věřil jsi, že hudba a inspirace a všechno, co tě baví, je tím nejvyšším posláním. Věděl jsi, že jednou tě čeká cesta, kdy půjdeš sám za sebe, ale věděl jsi také to, že všechno se odvine ve správný čas. Cítil ses dostatečně silný a čistý. Možná i odvážný. A dnes, když víš, že jsi udělal i to, že jsi slevil ze svých očekávání, tak víš, a možná si říkáš, že věci jsou tak, jak jsou. Jsou prostě dané. Pojď. Můj milý v zahálce, ukážu ti, kde je ten bod, kde jsi překročil svou pravdu . Nenechám tě stát v té věci, v té situaci, tak, jak jsi. Vytáhnu tě z vlivu jiných osob, které si nárokují tvůj čas. Cítíš to? Tu romantickou představu, tu vzpomínku, když se ohlédneš zpět,
Vnímáš teď svůj svět víc barevně a víc exoticky? Jak by ses cítil, kdyby si žil jinde? Kdyby si žil daleko odsud? A kdyby ses tak cítil, mohl bys změnit svoji situaci? Mohl bys změnit svůj postoj ke svému životu? Odevzdal bys to, co víš a to, co jsi vyčetl, měl bys k tomu dost trpělivosti a oddanosti. Dokázal bys mi pomoci v touze být obdivován. Dokázal bys mi dát tu pozornost. Věřím, že se odsekneš od toho, co ti již nevyhovuje. Nečekej, až najdeš toho správného, tu pravou. Vždy máš šanci opřít se, oddechnout si, i když ti třeba není hej. Jsem plné lásky. Jsem vděčná, že jsi mě začal poslouchat. Vážím si toho, co právě teď děláš pro utvoření krásného vztahu. Jsi odvážný na své cestě a klaním se tvému osudu, který ti byl dán. Namaste.